A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Vladimír Polívka. Vladimír Polívka, kdybyste to náhodou nevěděli, mladý český herec, potomek slavných rodičů, Bolka Polívky a Chantal Poulain, který mám oba moc rád. Vy jste vlastně velká rodina. Ono se, myslím, málo zmiňuje. No ne, protože jak jste česko-francouzská, do toho táta tu rodinu buduje kontinuálně, že jo? No, někdo říkal, že je to kvartální monogamik. Jo, ale teďku už asi začne brzdit trošku, ne? No jo, tak buďme rádi. Ne, ale... Musí vás být hodně. Je nás hodně. Je nás 6. Teda, myslím. Jako děti. No, no. Tak dobře, jdou závěrky. Ke dni. No. Jdou závěrky. Jako. Ale ne, ale já myslím i s tou rodinou Chantal, s těma příbuznýma, tohleto, myslím, že vy tam musíte mít taky francouzský příbuzný, ne? No to jo, my to je bratranců různých, hlavně Marseille, Provence. No. Někdo říkal, že Morava, že je Provence Čech. To říkají Moraváci. To říkají Moraváci. To jsou takový sny, no. Ale těch bratranců tam i Moraváci mají hodně, že jo? Přece jenom ty francouzský vojska tam prošly, takže... Já vím, různých... ale to už je vyprahlý od té doby, jako... Prošli tam, to je pravda, no. Ne, ale tak... No, a jste v nějakým kontaktu, aspoň občas s tou francouzskou částí, tak já to trošku znám od maminky, že jo? Ale ona na to nebylo moc času, protože maminka furt hraje a furt je aktivní, hyperaktivní. No mě to povídej, no. Je hyperaktivní, ne? Je hyperaktivní, no. Prosím tě, ale ještě by mě zajímalo, já se s ní jezdil jeden čas, mě moc bavilo, když maminka vyprávěla český pohádky, česky takzvaně, ale říkala to po svým, lidi se mohli umlátit. Víš, český pohádky říkala máma, maminka. Já se to snažím představit zrovna. No a říkala to tou svou language takovou. A lidi byli šťastní, máma taky, ale... jezdí pořád s autem tak, jako jezdila? Ano. Jo? Ano, jezdí, naštěstí má auto, který nejezdí tak, jak by chtěla. Což možná patří i k jejímu věku. No to je dobře. No ne, je tak... to dobře, ale jezdí strašně rychle, jezdí nebezpečně a... Mě se vlastně... všichni ptali, ty jezdíš Chantal. Ale ona to o tobě taky vypráví, ty historky, když tě vozila, víš? No, protože já jsem jí říkal, nejsme na okruhu, Chantal, a ona byla úplně jako rozevlátá štěstím, když to hulila tou rychlostí. Ano, jezdí rychle, jezdila vždycky rychle, no. Já za to ale nemůžu. Ale ona i závodila trošku, že jo? Sam ano. Ano, závodila dost. A já jsem koukal... Závodila většinou s tebou. Jo, v autě. V autě. Jo. No to jo, no tak, ale to si nikdo neumí představit. No ale já jsem koukal, Vladimír Polívka má rád Porsche, jsem si říkal, tak oni to mají v rodině. Ale co dneska s Porsche, hele? Se s tím nemůžeš ani rozjet. Jaký je v tom rozdíl, jestli dneska nebo včera? No protože jak omezujou furt ty rychlosti, tak už se nedá skoro nic. To já si to užívám, když to jde pomalu. Mohl bys nám říct, kterou hodinu a kde? Kde jezdíš s Porschem pomalu? Kde? Pomalu? No. Všude, já nejezdím rychle. No, tak na co mít Porsche, když jedu pomalu? No, tak když chci jet rychle, tak půjdu na ten okruh. Přece nebudu brát Honzu do auta. Ale na silnici tě nikdy nechytli ještě. Chytli, taky. Chytli, taky. No tak pomalu se nám to klube, no. Ale ne za rychlost, jsou lidi, kteří prostě nemají rádi policajti. A priori já to takhle nemám. Já jsem vždycky se všema vyšel, vždycky jsem se nějak domluvil. No. Na mě byli vždycky hodný, já na ně, když seš na ně hodný, já si myslím, že to vždycky vyjde, když jsi hodný na policajta, tak většinou to vyjde. Ale třeba pan Pavelka policajty opravdu od srdce rád nemá a vjel do jednosměrky. Počkej, ty ho znáš osobně? Ano, jo. My jsme spolu točili. Aha. Projekt Polda. No Polda, ty tam sral policajta, ne? No. Ale my jsme v seriálu Polda jezdili na 7 piv Volhou, kterou jsme pravděpodobně i odjeli. Aha. Já s Matáskem. Ano. Takže nikdy tam nebylo, jak se dostaneme od té Vandy, když to končí na panáci. No takhle. Ano, my jsme přistavili tu Volhu před ten bar, ale nikdy tam nebylo, jako, že kdy přijede jako třeba drink drive service a uvidí tu Volhu. Řekne, to tím nejedu, vole.
Takže my jsme vlastně nikdy k tomu nedošli, no. Já opravdu říkám, vždycky jsem vyšel, vždycky, já jezdím dobře. Já jezdím něco mezi mámou a... Když už jsme byli u té mámy, tak něco mezi mámou a tátou, protože táta je velice opatrný řidič, já mu jim říkám ručkaři, ten když jede do zatáčky... To mě znervozní. On si ověřuje, jestli je to kulatý ten volant. Já vždycky se na to samozřejmě najde nějaká dobrá odpověď, ale tak myslím, že ne, já jsem opatrný. Tak aby jsme přešli k něčemu normálnímu. Ty jsi teď šťastný s nějakou partnerkou, viď? Ano, já mám Magdičku. Magdičku? Ano, a tak říkám svýmu Porsche. No konečně. No ne, tak kdo hledá, najde, ono už taky. Kolik je ti teď? 33, 4? 34 a 34. Za pár dní je mi 35, ale 35. Pak 5. No července. Tak ono už pomalu si jako budeš vytahovat podvozek, že jo? Je pravda, že... Na přistání. Je jako... pravda, že to brko musím pomalu začít. No takhle daleko bych nešel. Ale neboj se, tohle mi můžeme vyndat hravě z toho. Jo. Ne, ale že už se člověk usadí jako trošku. Ano, no proč ne? Já jsem vlastně usazený. Jo, ne, tak doteďka jsi byl v takovém období mladického hledání, měl si právo na to si hledat tu partnerku. Teď už to právo je trošku takový omezený tím, že přece jenom už bys se měl najít. Je pravda, že už se na mě mý starší kamarádi a i rodinní příslušníci dívají jiným pohledem, když to jde na partnerky. Ty se díváš takový taky podobně takhle. No já se nedívám nějak, já jenom tak hledím před sebe, ale spíš by mě zajímalo, byl bys si schopný definovat, čím tě tak nejvíc zaujala? Nemyslím objekt, nemyslím takový první dojem. Ano. No, byla překrásná a pracovala jako šenkýřka v jedné skvělé pivnici. Což mě obrovsky přijde romanticky. Čili jste se viděli ona denně? Ona přijde, ahoj kluci, ještě je dvě. A jo. Jo, to tě... To mě přišlo krásný prostě, on se takhle... Ona se tam byla krásná, zároveň se o nás starala, ještě donesla pivo, u toho se usmívala, jak ano, holka tohle dělá. Důležitý je to starání. No. To já měl taky, no. Já jsem byl poprvé v nemocnici, tak jsem se zamiloval do první sestřičky. Jenom proto, že se o mě starala. No, a já to mám podobně. No, to chlapi mají hodně, tuhle inklinaci. Já jsem... Ale to si uží, ono to pak pro mě hospoda je taková. Pro mě hospodka oblíbená, teda ta pivnice, kde Magda pracovala jako provozní, tak ta je pro mě hodně terapeutická. Ne, to věřím, chápu. A tohle, to jak říkáš, je půvabná, ještě se stará, to je krásný. No, a má ráda jako psy podobné věci jako já. Jo. Si rozumíme mnohem, je o něco starší, než jsem já, což je v pořádku. To je krásný. A vlastně jsem šťastný. Si to užíváte. Já si to užívám. Ona taky, doufám. A už si představil mamince, tatínkovi? Ještě ne, člověče. Už jsme spolu 3 roky a tajím to. Ale. Proč? Proč? Protože by se na mě dívali takhle. A proč? No to nevím. Chantal, ne. Já jsem si vždycky říkal, no ne, máma. Máma, no. Teď si právě říkám, proč by jsem to mohl před nima tajit. Před tátou nejspíš kvůli ničemu a před mámou nejspíš, protože to je máma. Hodně lidí říká, že jsou si podobný, což odmítá. Pandičkou? No. No, protože se říká, že chlap si hledá matku a to jsou takový zastaralý teorie. To tak jako říká. Ale nevím, no tak je to blondýnka, má takový ostřejší rysy, říká, že má zelený oči, když má hnědý, všechno to sedí, možná chodím s matkou zakra. No ne, ale tak ono 3 roky to jako bude na čase, hele, to už... No já, dívej, jako vlastně samozřejmě, no, k něčemu takovému... Znáš to, abys to takzvaně nepřechodil. Myslíš? No. To se dá? No. No dobře, tak a znám lidi, ty spolu chodili 9 let, pak se vzali a za rok byli od sebe. No. My si tak zvyknou na to chození, že pak už to soužití jiného typu nesnesou. Tak to asi pospíším. No, ne, třeba na to brát zřetel, no. Teďko, tady ty jsi vlastně hrál v tom úspěšném seriálu Polda, že jo? To je no. Tady jeden z úspěšných seriálů. Tam hrál policajta. Ano. To byly 3 série nebo kolik? 3 série jsem byl já a předtím Igor Orozovič. Ano. A takže jsem byl takový Igor Orozovič pro chudý. Jo. To bude rozumět. Zvyše.
No, to se tak říká, když máš ten původní originál je v prvních dvou sériích a pak už to nechce dělat, tak to vezme to Bčko, víš? Jo. Jsem nevěděl, no tak jak kdy, protože jsem... No, my jsme si ještě trošku podobný, takže tam to bylo... No ale, a už se točí se další série? My jsme to přestali točit, protože shodou okolností Jarda Fujt, režisér tohohle pořadu, tak to točil on a Matáskovi už se do toho nechtělo, což je legitimní, protože na to má samozřejmě právo, no. A tam z toho jsme, my jsme zažili opravdu, my jsme točili 80 dní spolu a to jsem nikdy nezažil opravdu, že jsme fakt byli rameno na rameni vlastně ano, celou tu dobu jako hodně a málo koho si dokážu představit, protože on opravdu bylo, to byla taková sranda. To byl taky dobrý parťák, ten Matas, že to bylo boží. A pamatuju si prostě, že odseděl třeba v té Volze, když už jsme u toho Poldy a sedí a my máme v tom seriálu jsme měli vždycky kožený bundy, to je jedno, jestli je červenec nebo prosinec, ano, furt to samý. Aby to mělo takový razantní design. No, dobře, no, aby jako, tak jsme mohli nějak zkusit zahrát, ale jo, dobře, tak nám dali ty bundy. A byl srpen, byli jsme na nábřeží v té Volze, která má kožený sedačky, kožená bunda, kožený boty. Džíny černý, sedíme to a Matásek sedí takhle, teče po něm pot, koukne takhle nahoru a říká, co asi teď dělá kolega DiCaprio? Ale tak to už já nevím, možná. Ono to asi není zas tak vtipný pro lidi, kteří ho tam neviděli, ale... A DiCaprio má dost starosti, on má novou ženskou. Jo. No. A žere nějaký návykový látky kvůli tomu, takže má dost honičku, hele. Buďte rádi, že nejste jako DiCaprio. Má dost nervy. No, já jsem... Oni ho pronásledují, má novou přítelkyni, tak po něm jdou paparazzi, že jo? A do toho bylo na nějakém večírku a takový, takže je dost rozhozený. Ale má... Možná, kdyby se s váma dělal Poldu, že by se uklidnil, víš? Máš pravdu, že co se týče jako slávy, tak si myslím, že já jsem to zažil jako v určitý míře jako dítě, když se mě to netýkalo, teď to v menší míře zažívám sám na sobě, ale to, co musí zažívat takovej DiCaprio, to si myslím, že to už je úplně, že to může být opravdu úplně špatně. Jsou kluci z velkého trhu. My jsme z klidu naší osady tady. Vladimír Polívka.